Jmenují se Kristián. To mě nic nepovídá. Totiž přichází sám, ale pak vždycky se dá zdát. S dámou? Ano. Ovšem, pokaždé asi jinou. Byla tropická noc. Palmy šuměly. To je pohádka. Kouzelné město. Moře hučí, palmy šumí, cikády zpívají, co mi mírné obsluha vzorná. Přijde, když ho nikdo neočekává a odchází zcela z nenadání. Zavřete oči. Odchází. Čeká. Nashledanou.